to je benzina, tak to zase zrychne. A budou vozvat a pak to strčíme. Nenáleží tam nejdovat, to jsem jo. Tady se vidí doprava, tady se to vidí a tady se vidí jak na tu hlavu. Kdyby to chtěl mít odpíklad. Jo. Znamení to, ne? Kdyby to mazal Luka. Tam na konopě je co. Tak bude. Co
Říkám, že by solo. Že by solo. Solo. Vrtejně. Tak. Dá do píče, říkám ty vole. Jsou tam, jsou tam. Mně už jde do zádu, furt. Abych tady měl, vole, já neměl krásně zásilník. Richardem byl. Přibližuje hůb. Já budu krýt.
Ten běží naši nahoru. Tak bychom nahoru, pak jsem volat. Ty byl nahoře. Už nemohli, ale. Běželi a už nemohli. Bylo se dva zvláky. Tam je kameramanka. Koukaj, tu jsou výstrojní vrstou. Já jsem někde blízko, jo? Podle kameramanů. Podle kameramanek. Nebo jde tady, vole, napředu tam křoví. A co to vzít zleva? Můžem. A bude bude kempit tady. Já jsem s ním ve spojení s vysílačkou. My jdeme tam zleva ze zhora, jakoby. Нет, сегодня.